Dobrý den, dámy a pánové. Ještě jednou mi dovolte, abych vás přivítala na našem Dni země. Jedná se o každoroční tradiční akci, ale letošní ročník je výjimečný, a to v tom, že slavíme 10 let fungování našeho UEV Mladinov. Co bylo asi nejtěžší? Přemluvit pana Kováře s kolotočem. Prostě to, co si člověk do toho lesa přinese, tak by si měl i odnést. Tak si myslím, že každý se může takhle zapojit. Nabízeli jsme spoustu jídla, ale nejlepší, úplně nejlepší byly výpečky se zelím a s hrdlikem. Sova pálená a snížek obecný. Jo, tohle je takové zbarvení, které není teda typické pro naši pálenou. No, bylo to náročný, ale tím, že jsme sehraný tým, tak my zvládáme naprosto všechno. Rezervace, kde by vůbec lidi nechodili, a tam ať si žijou medvědi, vlci, ať si to tam hospodařují sami, ale nesměl by tam být lidi. Přírodu miluju, je to krásný, takže není důvod, proč ju nějak... Naplánovat túru, naplánovat si vybavení, určitě mít svačinu, náhradní oblečení, nabitý mobilní telefon, to je tam mě asi to jako hlavní tady tyhle věci. Vy vlastně dostanete to těleso z pusy a zase. Máme, tady ho máš, je tvůj! V ruce máš mikrofon, vařečku. Já nejsem natočený, ale teď s Davidem už jsme natočení. Kámo, brácho! Máme to skoro za sebou, ale ještě zbývá taková ta třeštička na dortě. A